Vítejte u prohlídky speciální Berlínový garáže World of Tanks. Jak už určitě každý z vás ví, tak akce Cesta na Berlín už tak nějak skončila, boj o IS-2S je za náma a já budu dneska vaším speciálním průvodcem, který vás provede skrz tuhletu garáž. Věřím tomu, že jste si určitě všimnuli, že tahle ta garáž je velmi speciální. A i když v tuhletu chvíli, kdy to video vychází, už ta garáž pravděpodobně není, i když nevím, třeba možná bude ještě chvilku potom, co ten herní mod skončí, ale myslím, si, že asi v tuhle chvíli už prostě ta garáž není. Tak i tak si dneska tu garáži projdeme, protože je tady spousty zajímavostí. Já jsem tohleto video právě nechtěl vydávat nějak extra brzy, jo? Protože jsem chtěl, abyste si ty věci našli sami. Ale přeci jenom věřím tomu, že někdo z vás třeba tyhle ty specialitky, které byly v tyhle garáži, nenašel a nebo je třeba ani nehledal. Celkově ta leta garáž, která je spojená s cestou na Berlín, totiž ukrývá spousty zajímavých věciček a můžeme se dozvědět spousty zajímavostí. Pokud budeme najíždět různě po garáži na některé věci, tak se něco dozvíme. Jo, vždycky nám tady vyjede obrázek a k tomu nějaký ten popisek. Záleží prostě na tom, na co se podíváme. A že tady v té garáži je toho opravdu hodně. Myslím, že to byla zároveň i taková motivace k tomu trošku víc zkoumat tu garáž a podívat se, s čím si vlastně ve VGčku natolik vyhráli, jo. A věřte mi, že ta garáž je, byla super. Jo, ať už ta garáž ještě je, nebo tuhle chvíli už můžeme říkat jenom, že byla, tak prostě byla úplně super. No a fakt toho tady bylo spousty. Ze všeho nejdřív, ale začneme u těch samotných tanků, když jakoby přejdeme na tanky, že jo, který jsou u cesty na Berlín, tak tady můžeme vlastně najít popisek u nepřátelských německých tanků. Jo, pořád mi vyjíždí, že operace první fáze dokončena. Nechápu proč. Ovšem, kromě že tady máme naše jednotky, tak tu máme spousty nepřátelských tanků, které jakože útočí sem, že jo? A nebo my útočíme na ně, Jedno z toho, prostě střetli se na nějakým bitevním poli. A na některých z těch nepřátelských tanků můžeme najít a rozumíme si o nich nějaký zajímavý informace. Třeba tady máme královský Tiger, pak je tady Jack Panther, Ferdinand a nevím jestli ještě něco. Myslím, že už ne. Na letadla ne, nemůžeme bohužel. A jo, to je všechno. Takže máme tady tři tanky. Tři tanky, se kterými jsme právě při té cestě na Berlín mohli bojovat. A věřím tomu, že každý z vás s bojoval, pokud jste tuhle tu speciální akci hráli. Tak se nám tady k tomu napsali. Jack Panther, toto vozidlo je považováno za nejlepší německý stíhač tanků z druhé světové války. Ačkoliv neměl znatelný vliv na průběh války, jeho výkonné dělo a spolehlivý pancíř z něho dělali působivého nepřítele. Tyto stíhače tanků se do boje poprvé zapojili v Normandii v létě 1944. Podle různých zdrojů zničili 30. července 1944 v Kaumontu dva stroje Jack Panther z 654. těžkého protitankového praporu během několika minut 11 až 14 tanků Churchill z 6. gardové tankové brigády. V průběhu července zničil prapor 25 nefránských vozidel za cenu pouhých 3 stíhačů tanků. Teda já jsem si myslel, že jako nejlepší německý stíhač je braný Jack Tiger, ale asi to byl teda Jack Panther, jo? No dobře. Tak jo, takže tady máme prostě i, co se vlastně Němcům podařilo s Jack Pantherem, prostě v nějaké bitvě, jo, kde zničili prostě 14 tanků Churchill z 6. Gardové tankové brigády. A potom vlastně v průběhu července zničil PRAPOR 25 nepřátelských vozidel za cenu pových 300 ačů tanků. Takže jako, jo, Jack Panther asi musel být opravdu dobrý. Pak tu máme teda Ferdinanda. Do služby bylo zařazeno celkem 90 vozidel, ale udělalo velmi silný dojem, což způsobilo, že prakticky jakýkoliv německý stěž tanků uvedený v bojových hlášeních, vzpomínkách, novelách nebo filmech byl nazýván Ferdinand. Toto vozidlo se stalo legendárním, protože mělo 88 mm dělo a působivý pancíř. Vážné ztráty, které stroje Ferdinand utrpěly, byly povětšinou způsobeny nesprávnou technickou manipulací. V bitvě u Kurska bylo ztraceno 35 vozidel, ale pouze dvě z nich měla probitý pancíř. Na východní frontě bylo zničeno celkem 43 těchto stíhačů tanků. Zbytek byl vylepšen a poslán na západní frontu. Dobře, takže tohle máme k Fernandovi, jak vidíte, prostě. <laughs> většinou prostě došlo k nějakým potížím a ne, že by ten tank opravdu prostě sověti rozstřelili na kusy, ale byly nějaký potíže s ním. No celkově ty německý tanky byly hodně poruchový, že jo? Královský Tiger! Tank Královský Tiger na rudou armádu nezapůsobil tak jako stroje Tiger nebo Ferdinand. Navíc jeho debut na východní frontě selhal. Avšak na západní frontě se těmto tankům podařilo jednotky spojenců tvrdě zasáhnout. V první byty u KN zničila vozidla 5.3. Praporu 12 britských tanků Sherman, které měly výrazně horší pancíř a výzbroj. Stroje typu Královský Tigr bojovali až do samého konce války. 2. května 1945 byl poslední Královský Tigr, jenž byl ztracen v boji, zničen v Berlíně u mostu poblíž Špandavy. Takže královský Tiger, neboli Tiger 2 teda, že jo? Taky velmi legendární vozidlo. A tohle vlastně máme teda napsáno k těm německým vozidlům, které tady jsou. No a pokud se chceme dočíst ještě něco dalšího, tak musíme teda zpátky do garáže, musíme odejít z cesty do Berlína a musíme se podívat tady. Tady je toho taky docela dost. Jenom když se podíváme tady na ten stůl, máme tady nějakého pejska, máme tu nějakou kočku dokonce. No a ke všemu je tady prostě nějaký zajímavý popisek, což je prostě super a pojďme se na to podívat. Služební psy. Na počest přínosu zvířat jim byla udělována lidská ocenění, a to navzdory porušení vojenských předpisů. Ale v roce 1943 byla v Británii zřízena medaile Marie Dickinové, zakladatelky britské veterinární charity PDSA. Toto ocenění udělal primátor Londýna zvířatům, která projevila mimořádnou statečnost či oddanost povinnostem ve službě nebo ve spojení s jakoukoliv částí ozbrojených sil či sborů civilní obrany. Je uznávána jako zvířecí obdoba Viktorii na kříže. Za odvážné skutky za druhé světové války dostal tuto medaili 18 psů. Pak tu máme teda samozřejmě kočky, ať už máte rádi kočky nebo psy, tak cíl garáži si přijete na svý. <laughs> Během obléhání Leningradu trpěli občané hrozným hladem. Museli sníst všechny kočky ve městě. Ehm. Dobře. Což mělo za následek přemnožení hladavců. Hordy krys vnikaly do domů, hltaly zásoby potravin a přehodávaly napájecí a komunikační kabely, což snižovalo obrany schopnost města. Do polorozbořeného města dorazily čtyři vagóny koček z Jaroslavské oblasti, kde za tímto účelem lidé chytali toulavé kočky a dávali darem své vlastní. Tato mňoukající divize za cenu svých vlastních životů odvážně bojovala proti šedému nepříteli poučení z tohohle je nejeste kočky, jo? Fakt ne. Pak tu máme fonograf, kliknutím pozastavíte nebo přehrajete hudbu, samozřejmě tady bylo možné pustit i nějakou tu hudbu, že jo, takže pokud bychom na to kliknuli, tak se nám taková hudba docela zajímavá, no a pokračujeme dál, máme tady ještě něco na tom stole, polní pošta a je tu ještě něco, ne, to je všechno, takže polní pošta. K doručování pošty během války se využívala každá konvenční i nekonvenční metoda. Například k doručování dopisů do Sevastopolu se využívaly ponorky. Bohužel ne všechny dopisy mohly být adresátům doručeny včas. Voják mohl být převelen do jiné jednotky nebo poslán do nemocnice. V takových případech byla u každého dopisu uvedena nová adresa. Některé z těchto přeposlaných dopisů se na dlouhou dobu ztratily, jen aby si svého adresáta našli několik let po válce. No, takže to máme teda plní poštu, pokračujeme dál, musíme teda trošku hledat, abychom našli nějaký další věci, ono se to vždycky tak jako, že jo, zvýrazní, když na to najedeme. Tady máme rekrut. Za druhé světové války se k nalákání dospívající mládeže do armády využívalo několik způsobů. Jedním z nejúčinnějších byla výroba a distribuce propagandistických plagátů, které byly úspěšně použity mnoha zeměmi, jež se konfliktu účastnili. Rychle rostoucí masmédia k náboru také významně přispěla, protože rozhlasové stanice a noviny neustále apelovaly na společenskou odpovědnost a občanskou povinnost. Mnoho lidí se však dobrovolně přihlásilo do armády, aniž by se s tak intenzivním náborem setkali. Takže tady máme rekruty, jasně, pokračujeme dál. Tady na ten transport nemůžeme kliknout. Tam máme kočku vzadu schovanou, někdo mi i psal, že prostě tady v garáži je schovaných víc koček. Takže je možné, že tady jsou třeba někde za komínama schovaný. No kdo ví. Ještě, že tady to okolo není Leningrad, protože jinak víme, co by se těm kočkám mohlo stát. I když samozřejmě potom, co si uvědomili, že to nebylo úplně rozumný už. Naštěstí ne. Tak, pokračujeme teda ještě. Dál Tady máme pád Berlína. Jasně, to si necháme na konec. Na frontových linií válečný zpravodaj. Tato důležitá pozice se poprvé objevila za vlády Alexandra Velikého. První profesionální váleční zpravodajové však byly zavedeni během Krymské války v letech 1853 a 1856. Tito odborníci schromážďovali, zaznamenávali a odesílali domů informace o situaci na frontové linii. Nejzachovalejší kroniky z druhé světové války poskytly právě tito nebojácní jedinci, kteří plnili svou povinnost na frontových liniích. a k zachycení války využívali pouze vybavení pro pořizování fotografií a videí a spolehlivé zápisníky. Po válce se tito spravodajové často věnovali filmu a literatuře. No, tady máme jeden a půl tunový nákladák. Jasně, to je takový ten docela ikonický. Po zahájení války začala závodu gaz docházet tenká za studena válcované ocel a řada součástí dodávaných průmyslí třetích stran. Závod musel přejít na výrobu zjednodušeného vojenského vozidla GAS MMV. To mělo pevné bočnice zatímco dveře byly nahrazeny trojuhelníkovými bočními panely a plátěnými závěsy. Platníky byly vyrobeny z ocelové střešní krytiny pomocí jednoduchého procesu tvarování a na předních kolech nebyly nainstalovány žádné brzdy. Montovalo se pouze jedno přední světlo v roce 1944 se závod částečně vrátil předválečné konfiguraci vozidla. No jasně no muselo se že jo, trošku improvizovat, no. Je jasný že sehnat asi úplně všechno najednou nebylo úplně jednoduchý pro takovýhle vozidla. Důstojník po válce, důstojníci, kteří přežili válku nebo dokonce i více než jen jednu, často pokračovali ve službě i v době míru. Z mnoha z nich se stali učitelé na vojenských akademiích, zatímco jiní se dali na vědu, aby využili svých zkušeností a znalosti získaných v boji za účelem vývoje a vylepšení různých typů výzbroje. Byli však také ti, kteří sundali uniformu a pokusili se o zařazení do civilního života. Mnoho bývalých důstojníků se ocitlo v pozicích historických konzultantů ve filmovém průmyslu, literatuře a tak dále. No, máme tu ještě něco vlastně, nebo už jenom ten Berlín. Vypadá to, že už jenom ten Berlín, a nebo tu možná ještě někde něco bylo a jenom jsem si to nevšiml. I to je možný. Tady v té garáži toho bylo opravdu hodně. A je možný, že mi prostě něco uteklo. Každopádně tahle garáž prostě byla výborná. Tak na závěr, pád Berlína. První poliční boje propukly 22. dubna. 25. dubna byl Berlín obklíčen. Do útoku na město se zapojilo až půl milionu vojáků s podporou více než 2000 děl a 1500 tanků. Berlínská obrana zahrnovala přibližně 150 tisíc posádkových bojovníků a ustupujících jednotek, 3000 děl a minometů a 50 až 60 tanků a samohybných děl. Během bojů ve městě utrpěli útočníci těžké ztráty do výše až 25% ze všech obrněných vozidel. V podvečer 30. dubna začala bitva o řížský sněm. Ten byl obsazen v noci 2. května. Stejného dne se berlínská posádka vzdala. Takže tohle máme prostě pád Berlína a všechny další věcičky, které jsme se mohli dozvědět z této suprový garáži. Já věřím tomu, že jste to všechno našli a doufám, že i já jsem našel všechno, co tady bylo, protože by mě mrzelo, kdyby tu přeci jenom mi něco uteklo, ale doufám, že ne. Fakt jako procházel jsem to tady, co se jenom dalo a myslím si, že je to všechno z těch zajímavostí, které jsme se tady mohli dočíst a... Za mě prostě celkově ta garáž byla udělaná skvěle, jo. I k tomu speciálnímu hernímu modu to prostě krásně ladilo, takže za mě prostě paráda. Můžeme jsme se tady dočíst spousty zajímavých informací, nejenom prostě o tancích, ale i o dalších zajímavých věcech. Takže za mě prostě tahle ta garáž byla úplně jedinečná. A moje otázka pro vás teda teďka zní, našli jste to všechno, co bylo v této garáži, přečetli jste si to a co si myslíte o té garáži? Za mě super. Za mě ta garáž se maximálně povedla, 10 bodů z 10 prostě naprosto ideální a jen tak dál. Byl bych rád, kdyby bylo víc takových řekněme, historických speciálů a mohli jsme se něco málo o tom dočíst i. Takže jako za mě paráda a velký palec nahoru. No a i vy mi napište do komentářů váš názor na tuhle tu garáž a co si o tom myslíte. Za mě skvělý. No a taky mi napište, jestli jste i IS-2S. To by mě dost zajímalo. Ode mě to z tohletoho videa bude všechno, takže já doufám, že se vám takovýhle speciální No, povídat si videjko líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře. Napište mi, jestli jste získali is a co říkáte na tohleto speciální garáž, která teda bohužel už právě pro mě skončila, protože skončil i ten speciální herní mod. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím, čau!